Ahoj děti, vítám vás při naší první hodině matematiky. Tak na co se podíváme? Podíváme se dneska na sčítání a odčítání, které se učíme také od první třídy, ale nebude to 1 plus 1, 2 plus 5, to ne. Ale my se podíváme a připomeneme si na sčítání a odčítání třeťáku. Takže my jsme se naučili sčítat pamětně. Pamětně znamená, že mám ten příklad napsaný takhle vedle sebe. Takže určitě si vzpomenete, jakže jsme to dělali. Když mám příklad 42 plus 35, tak si hezky rozložíme to číslo druhé na 30 a na 5, takže si nejdříve k těm 42 připočítáme těch 30, což je 72 plus pak těch 5 a máme výsledek 77. Takže to je pamětné. A co jsme se nově naučili ve třetí třídě, to je písemné sčítání. Už vidíš ten rozdíl? Písemné sčítání, to znamená, že máme čísla, ty sčítance napsané pod sebou. Tady je první sčítanec, tady je druhý sčítanec. Máme tady potom čáru a pod tu čáru píšeme a zjišťujeme součet. Zjišťujeme to tak, že začínáme od toho řádu jednotek, začínáme od spodního čísla, takže 5 plus 2 je 7. 3 plus 4 je 7. Takže součet tohoto příkladu je 77. Tak jak zaokrouhlit číslo 77 na stovky? Pamatujete si ještě? Takže protože mám v řádu jednotek sedmičku, zaokrouhluji směrem nahoru a zaokrouhlené číslo bude tedy 80. Takže ještě jednou, my umíme jako třetíáci pamětně sčítat, ale umíme, a jak jste mi sami říkali, je to pro vás i snazší písemně sčítat. Nejenom sčítat, ale umíme i písemně odčítat. Tak my se podíváme jak na příklady na sčítání, tak na příklady na odčítání. Tak. Na to sčítání tady mám ještě další tři příklady. Takže příklad 71 plus 24. Připomínám, že je důležité napsat si ty sčítance pod sebe. Jednotky pod jednotky, desítky pod desítky. Aby nám to nedělalo nepořádek. Takže začínáme u toho druhého sčítance v řádu jednotek. 4 plus 1 je 5. Opět píšu pod jednotky. 2 plus 7 je 9. Píšu do řádu desítek. Výsledné číslo, součet se tomu říká u sčítání, je 95. Zkuste zaokrouhlit. Že tohle číslo bychom zaokrouhlili, ano, na číslo 100. Tak, můžu přičítat i jednociferná čísla. Takže pozor jenom, jak to napsat. Musím napsat do řádu jednotek. Takže tady mám příklad 32 plus 7. 7 plus 2 je 9, píšu do řádu jednotek. Tady je vlastně taková neviditelná nula, takže 0 plus 3 je 3. Výsledné číslo, výsledný součet je číslo 39. Opět řekněte mi, jak byste zaokrouhlili. Takže kdo říká na 40, má pravdu. Tak a třetí typ příkladu na sčítání. 46 plus 39. My nepíšeme znaménko plus. Ano, to se píše u toho pamětného, ale u toho písemného se znaménko plus nepíše. Tak a teď pozor. Opět začínám na stejném místě. 9 plus 6 je 15. Takže já napíšu jenom tu číslici v řádu jednotek, tu pětku. A tu desítku si pamatuju. Jestli si vzpomínáte, ze začátku jsme si drželi vždycky prstík, takže mám tu desítku a to si hned přidám pro jistotu k tomu číslu tady dole, k tomu druhému sčítanci. Takže 1 plus 3 je 4, plus 4 je 8. Tak, jakmile přičtu, už si prstík schovám, abych tam tu desítku třeba nedal víckrát. Takže výsledný součet je 85, zaokrouhlete mi opět. A kdo říká, že to je 90, tak má pravdu. Takže to je písemné sčítání. Podíváme se na písemné odčítání. Takže opět tady mám tři příklady.
Takže podíváme se nejdříve na ten první, přečteme si ho. 66 minus 24. Tady už samozřejmě to znamenko minus psát musím. Píšu ho před to druhé číslo. Připomeňme si, že nahoře to je číslo, kterému říkáme menšenec. Pod tím je menšitel. A výsledkem příkladu je rozdíl. Takže první příklad 66 minus 24. Zase. Opět začínám na stejné pozici, to znamená u druhého čísla v řádu jednotek. A pozor, dopočítávám do toho vrchního čísla. 4 a kolik mi chybí do 6? Kolik je do 6? To jsou 2. 2 mi chybí. Píšu do řádu jednotek. 2 a kolik mi chybí do 6? Už jsem v řádu desítek teďkon. Do 6 mi chybí 4 a proto to napíšu do řádu desítek a výsledné číslo rozdíl je číslo 42. Opět můžu odčítat od víceciferného čísla třeba jednociferné, zase důležité napsat na správnou pozici, takže do řádu jednotek. A počítám stejným způsobem. Začínám tady. 7 a do 9 mi chybí kolik? Chybí mi 2. Píšu do řádu jednotek dvojku. Pozor, zase je, jako jsme to měli u toho sčítání, nic tu není. Takže vlastně taková nula. Nula a do 5 mi chybí kolik? Chybí mi 5. Takže rozdíl je 52. Tak a teď pozor, zase příklad toho posledního typu. 71 minus 48. Začínám stejně 8, ale pozor, nemůžu dopočítávat směrem dolů, to nejde. Takže já musím si počít nebo vybrat takové číslo, které je nejbližší, vyšší a má v řádu jednotek jedničku. Takže já dopočítávám do 11. 8 a kolik mi chybí do 11? A to jsou 3. A protože jsem si tu jednu desítku teďkon půjčil, tak ji musím tady vrátit. Vrátím ji hned k té čtyřce. Takže 4 plus 1 je 5. Mám vráceno a dopočítávám do 7. 5 a do 7 jsou 2. Takže pozor na to, kde je ten přechod přes desítku. Klidně si pomáhajte tím prstíkem, komu to třeba dělá trošičku problém. Ať je opravdu nezapomenete s tou desítkou pracovat. Tak a tady jsme nezaokrouhovali, takže tohle číslo zaokrouhlíte na kolik? Kdo říká, že 40 má pravdu? Kdo tady říká, že 50 má pravdu? Kdo tady říká, že 20? Tak má taky pravdu. Takže to je princip písemného sčítání a písemného odčítání. Tak co kdybychom si zkusili teď vy sami pár příkladů vypočítat? Takže si připravte, jak jsme domluveni, tušku a papír. A já vám nadiktuji 5 příkladů. Nejdřív si je napište, ty příklady, a poté si řekneme, jak měly být vypočítány. Takže připravte se na to. Opravdu nepočítej, jenom si napiš, já vám potom dám čas na to vypočítání těch součtů nebo zjištění těch rozdílů. Takže 5 příkladů. První. 28 plus 46. Pozor, písemně sčítáme. Tak víš, jak máš ten příklad napsat. Jaká má být úprava? 28 plus 46. Vynech si místo, vedle toho další příklad. 58 minus 26. Třetí příklad. 100 minus 74. Pozor teď na ty řády. Napsat správně pod sebe jednotky, desítky. Objevuje se nám tady i stovka. 100 minus 74. Čtvrtý příklad, 11 plus 89. 11 plus 89.
A poslední, 54 minus 39. 54 minus 39. Tak a počítejte. Já si to překontroluji radši, abych vám pak neříkala špatný výsledek. Znám mé počtáře zdatné ze třetí třídy, tak někdo už určitě říká, že už to má, ale počkáme i na ty trošku pomalejší. Hlavně by to bylo dobře, správně, o co nám teď jde. Takže ještě chviličku. Můžeme. Já ten příklad ještě jednou přečtu a rovnou vám k němu řeknu výsledek. 28 plus 46, 74. Takže si odfajfkuj, pokud máš správně. Tenhle příklad 58 minus 26, 32 byl ten rozdíl. 100 minus 74, 26. Opět rozdíl. 11 plus 89, výsledek 100. Tak a poslední rozdíl 54 minus 39 bylo číslo 15. Tak co, jak jste byli úspěšní? Já si myslím, že jste to zvládli, že jste třeba nezapomněli někde na tu desítku přidat jí potom v tom dalším kole. Takže doufám, že jste byli úspěšní. Tak když tohle to zvládnete s dvojciferními čísly, tak věřte tomu, že když budete mít třeba číslo trojciferné, čtyřciferné, máte je sečíst, máte je odečíst, takže už zvládáte už i to, i když to číslo třeba neumíte přečíst, ten výsledek, o to vůbec nejde, jo, ale ten princip toho písemného sčítání a odčítání, že zvládáte a opravdu můžete pracovat i s čísly vícecifernými. Mimochodem našla jsem několik stránek, kde se to právě procvičovat dá, takže na www.umimematiku.cz, tak tam jsou super příklady právě i třeba s těmi vícecifernými čísly, tak klidně si to můžete zkusit. Jinak v učebnici, v pracovním sešitě se klidně můžete vrátit, podívat se na to, co jsme řešili ve škole. Tak a ve škole řešíme i samozřejmě slovní úlohy, pro někoho oblíbená věc, pro někoho méně oblíbená věc. A já tady jednu takovou slovní úlohu mám připravenou. Takže mám ji přečtu, máte ji i tady za mnou. Pavlo má maminka, taková tematická k současnému období, ušila za týden 51 roušek. Liborová ušila o 15 roušek méně. Kolik roušek ušila Liborova maminka a kolik roušek ušily obě maminky dohromady? Taková ta klasická slovní úloha. Jenom si připomeňme, že u slovních úloh je strašně důležité tu slovní úlohu pochopit. Takže teď jsem vám ji přečetla já a když si čtete sami, tak opravdu musíte vnímat, co, o čem se v té slovní úloze mluví a co vy máte právě zjišťovat. Že to je opravdu základ úspěchu, pořádně si tu slovní úlohu přečíst. Tak pak si určitě vzpomínáte, když máme přečteno, tak děláme ve škole zápis. My ho teď dělat nebudeme, ale jenom si řekneme, co by v takovém zápise mělo asi být. Tak jedu, vidím číslo 51 a vím, vyberu k tomu takové vhodné slovo, abych se potom v tom zápise vyznal, takže napsala bych asi Pavlova 51, víme, že se jedná o roušky. Potom další slovo, nebo další číslo tam máme, ale pozor, o 15 roušek méně. T
Takže, jestli si vzpomínáš méně, více, když je tam to o, nebo několikrát více, několikrát méně, že vždycky v tom zápise musí být ta šipka. Takže napíšeme Liborova, napíšeme o 15 méně, a než kdo, než ta Pavlova. Takže šipka směřuje k tomu prvnímu řádku. Pozor, je to důležité. Jo? Máme tady dvě otázky, takže bychom tam měli mít dva otazníčky v zápise. Takže nejdříve máme zjistit Liborova, kolik je ušila, to nevíme. Takže píšeme na další řádek Liborova a potom pozor obě, nebo dohromady, tam je to důležité slovíčko dohromady, které nám i napovídá to, co pak budeme s těmi čísly dělat. Takže náš zápis by byl rozložen na čtyři řádky. Tak to jsme si jenom pověděli a teď zkuste mi zapsat na papír příklady, které byste potřebovali k vyřešení této slovní úlohy. Ještě jsem napověděla příklady. Máme dvě otázky, takže toho bude asi potřeba více spočítat. Takže se do toho puste. Tak, kolik Liborová? Jak to zjistíš s pomocí těch čísel, které tam máš? A kolik potom obě dohromady? A to někteří zapomínají, že vždycky vyřeší jenom část té slovní úlohy a do toho pak zapomenou na další otázky. Tak nezapomeň. Tak. Počítej ještě. No, chci podotknout, i když ta Liborova ušila o něco méně, tak každopádně je to v současné době velice záslužná činnost. Možná tvoje maminka také doma šije roušky. Já jsem taky šila roušky. Tak, máme příklady. Takže nejdřív jste se pustili do toho, kolik ušila Liborova maminka. Když bylo o 15 méně, to znamená, že vezmeme číslo 51 minus 15, tak asi jste využili, předpokládám, to písemné odčítání, jestli jste to napsali paměti, nic se neděje. Tak, a komu vyšel výsledek 36, tak už může vlastně odpovídat na první otázku. Takže kolik roušek ušila Liborova maminka? Při té odpovědi vždycky říkám také, přečtěte si otázku a použijte slova, která v té otázce byla. Takže Liborova maminka ušila 36 roušek. Tak by byla první odpověď. Tak, a jak jsem upozorňovala na začátku, dvě otázky, asi by potřeba dva výpočty, minimálně dva výpočty. Takže, kolik dohromady? Vezmeme si počet roušek Pavlovy maminky, to je 51. Teď jsme si zjistili, kolik ušila Liborova maminka. Víme, že to je 36. Takže když dohromady, tak nám to napovídá, že máme ta čísla sečíst. A výsledek je 87. Takže kdo máte 87 u druhého příkladu, máte to správně. Nezapomeneme samozřejmě i na odpověď. Zase přečtu si otázku, použiju slovíčka z otázky v té odpovědi. Obě maminky ušily dohromady 87 roušek. Takže za to děkujeme. A jenom občas i ve slovních úlohách se dělá kontrola toho výpočtu, takže si připomeňme, že my jsme se domluvili, že vždycky budeme kontrolu příkladu dělat sčítání. To protože to sčítání je pro nás jednodušší než odčítání. Takže kdybych chtěla kontrolu toho prvního příkladu, tak bychom si napsali 36 plus 15 a vyšlo by nám číslo 51. A u toho druhého příkladu bychom prohodili sčítance, to znamená, že nejdříve bychom si napsali 36, potom pod to 51, opět poctivě sečetli, neopsali to z toho předchozího příkladu, to by se nám mohlo pěkně vymstít, poctivě znovu přepočítáme a zjistíme, že ten součet je opravdu číslo 87. Takže i řešení slovních úloh není žádný problém, je to pro nás hračka a zase někdy ahoj při další
matematice.